Vážené kolegyně a vážení kolegové, bohužel se v poslední době na mnoha školách, ale opravdu je to docela masivní nápor, rozšířila fáma, že Google aplikace pro školy ve verzi Edu budou za peníze, jo? Že už to nebudete mít zdarma, tak jak jste byli zvyklí dosud. Prosím vás, není to vůbec pravda. Hodně škol se na mě teď obrací s tím, že chtějí prostě přejít na řešení od Microsoftu nebo na nějaké jiné řešení. Ale prosím, to je to nejhorší, co byste v současné situaci mohli udělat. Prostě pokud máte něco, co vám funguje a jste s tím spokojení, tak je zbytečné odcházet z toho, přecházet na jiný systém jenom proto, že vám někdo řekl tu lež, že prostě ten systém od Google bude pro školy placený. Nemusíte věřit mně, můžete se prosím klidně podívat přímo na zdroj ke Google. Odkaz dám zase do videa. Tady jenom jsem pro vás připravil, abyste to nemuseli hledat. Přímo Google má takové nejčastější odpovědi na nejčastější otázky k tomu. A to, co nás zajímá, je, jakým způsobem se tedy ty změny toho názvu, už to nebude Google Suite, jak jsme zvyklí, ale bude to nějaký Google Workspace, tak jak se to tedy jakoby promítá do té verze pro vzdělání, kterou vy máte. Nijak, jo, nebo respektive ono se to třeba promítne nějak jako funkčně, jo, že třeba tam něco ubude, něco přibude, ale to je naprosto přirozené a je to úplně stejné jako dosud. Ale to, co vás zajímá, je, jestli budete muset platit za službu, kterou jste dosud využívali zdarma. Nebudete. Prosím, opakuji, je to přímo informace od Google. Klidně si ji ověřte, dám vám na to zase odkaz. Moc vám děkuju, že jste mě vyslechli. A držím palce, ať to všechno zvládnete.